Medučka je na uklidnění, Gališ. Na spaní. Koliko ty na trávu? Ruda je v testce. Miro, a co tak knedla, to nebudeš? Ruda dělá teď v testce rizikové ořezí stromů a nebo... Tady je to dělá si. Já si objednal kačenu pojeničku za 5 kilo. A žere to žičku. A žere to žičko. To je hovado. To pro mě jako... Co je to tam? Tu hubu, vole. Ne. Dobré je to, snapič. Oni ho vzali něco říkal, že má ty papíry na motoru. Jak to? To nikdo nesklízí. Můžeme na to dívat, nebo to Pojď do té hrady, zaškrtíme tam nějaké stále. tak já už se jdu převalovat, neboj. Ale oni už jeli půl hodiny. A ještě tady nechám poposednout 2 sousta. Jsou hezky opálený, nádherně, vole. Jenom, že po mně, když se někdo podívá na talíře, tak je to jak od člověka, ne? Jak od prasat. No jo, ale Víš tady, podívej se, tvůj bratr Antonín, natoč to. To je jak po praseti. nezlob se na mě, ale prostě se to nedá. Ty jsi ještě nic tady nedožral. Se v ten porýpeš, kurva, jenom. Kury, se to hodně dopil. No, Laďo, to je ono, však Laďo, já to tak taky čistím. Hoši, něco vám řeknu, víte, co bych si dal teďka? Kus masa tam. Ne, Miro. To jste tu teprve 3 dní. Poctivou štamprlu horodínského rumu. Horonínského rumu. Horonín vyrábí rum. Nevyrábí, ale prodává tam rum, normálně. Výčepní lihovinu, už vyjádá. Air teplový bols. Dovezli mě litr, mám pořádného božka. Máš Božkov, ten bych si dal, vidíš to, to je ono. Poslouchej, Já to mě bych si tak dal posedlo. štamprlu pořádného Jarošova. A i štamprla by stačilo. Dej si to poslední sousto a běž si lehnout. Já se jdu válat. Protože ležet nebudu moc. Někdy to bude... Pojez, ať máš trochu silu. Not paying only £10 here for lunch. Já jsem o ní sjedl ten koblich. Já se tak dívám, vlevo nic nezbylo. Oni strašně žerou. Cože? Tak tam máš půlku talířku a ptáš se na dezert. Laďo, A co ty? Laďo, ty jsi tady jak Parchy Song. Ty máš. Kdo to je, prosím? Za Manchester, ne? Co je? Laďo, co to máš za rodinu? Půlka talířku plná, ptá se na dezert. Neexistuje. Ty byl můj syn, tak ti tak kopnu do řití, až mě osereš. Tady by to bylo domácí násilí na děti. U nás je to akorát malá pokladně. Jura, mladá od stolu nejde, dokud nemá prázdný talíře. Protože za hodinu chodí a hledá oplatky. Říkám, že jsi blbá nebo co si. Vám to má víc. A ještě jsem... Toto si dej. Kury. Mirečkou chleba, doporučuji. To není chleba, to je... Skovejně ho na pozdější Listové časy. těsto. Ale úžasné. Já už jsem Obdivuju třeba i neoddivoval takovou pavlínu, že to sní.